Tam u prvního dílu spíš takových jako informací nebo budeme si takhle povídat. Sice nás nevidíte, je tma. Jak všichni vidíte, tady jsou mastery a masterička, to je babička, no. A co? Nic. Že jsou na trošku. No tak prostě budeme si nějak povídat. No a to bude asi všechno. Tak asi střih, vole. No jo, no. Řekni UKF. Ukofo. Řekni Dastr. Destret. Řekni Fety Pilon. To neumím. Fety. To neumím. Řekni normálně Fety Pilon. Fety polov. Řekni Ment. Man, že jsi dement. Jo. To je škoda, že nás nevidíte, kdybyste viděli masteričku. Střihni to, střihni to. Střihnu to. Tak my se asi už rozloučíme, to bylo strašně krátký, minutový, no tak Mastere, rozluč se. Čus. Masteričko, rozluč se. Pej do prdele.